Ať to máme za sebou, budeme psát. Co tam máš? Hned si sem vysypal. Babi, máš se jít podívat na háčkovaný dečky? Jo. No už jsem si... No. Takže podívám na penízky, co to je. No, to tomu dám. Tam viděl, tak to je. Jo, jo. Pane, co jste dostal? Jak stáže, autičko. To vytáhni, on to Já jsem zapomněla trošku. Autičko dostala. Vypušinku. Puďu. Tak. A autíčko. To ti maminka potom rozdělá, jo? Čokoládový. Potom ty zerví, abyste nemusel také důležitý. Takové. Takže to jede tou... Ne. Je tam jako... No, podobně jak to z toho... A je tam ještě... A třeba možná nějak škaredě nebo nějaký vlny, když jsme třeba tím tady je, když se to může nedat, tak co? Takový auto zase. To už bude na autíček. To už bude. Bomba. Bomba viděl. Krásný auta, jaký si zase. Pokojně. Já. No, ona se běž podívat. No. A budeš si spouknout? Tak pojďme Tak pojď tady s maminkou. Tak a uděláme fu. No a udělej fu. Tatínek fu. A hodně. A hodně. Počkej. Ano, tam je tučňáček, ano. Tak ti uděláme fu, jo? Pořádně. Tak má ti maminka pomoct? Tak, foukáme spolu. No. Máme ti pomoct A je taky? to! Tak tleskáme. Tak si vem autíčka s tam, ano, jsou tvoje stejně. Jejda. Je mrkací. Chceš rožičku? Byl Universe. Chceš rožičku nebo vidličku? Je, ještě jsme koukali. Toto nebo toto? Já jsem ho koukal včera, předevčírem. Toto. Jo. To je traktorek. Teda dědo, takový hranatý. John Deere je oblík. Ne, doktale do Olomouc Kopeček máš někdy prostě tak jako nějaký... A pro mě je taky jako strašně velká atrakce, když jdeme k Jiřince, že k té kamarádce, ti mají krávy, prasata. Se babička s dědou zblázdili. Děda je Zajíček, pojď, zajíček, jen. Zajíček tam. A taky zajíček. Hau. Jakou máš sukni? Celá kajka. Opa. Ale nebak se dědu do břicha. Jaký se rozhodl? Ne? Už ne, Josifku. Josifku, ovoněj mu nohy. Josifku. Fuj, to smrdí. Papo. Řekni, Josifku, čikni si dědovi k nohám. Říká babička, aby taky ustřičně sama. Ale když se na ty můči klahnout, tak je to taková pomoc. Děda auto. Tam sedí děda. Děda auto. Ne. Neslovo. Děda
auto! Jde na auto! Jde na auto! Jde na auto! Jde na auto! Ja! Jde na auto! Ja! Ja! Jde na auto! Ne, ne! Jde na auto! Jde na auto! Jde na auto! Auto jde na auto! A Vánoce budou jiný. Ještě dalšího. Oni nemusí ani nábytek kupovat, nebo vrát starý odsáky. Oni budou mít plno krámu, plno hraček. Jdete, tam je auto. Da, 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 da. Da, Ale bude ty máš tancovat, taky jo? udělat bájce, jako vy? Já udělám taky. Já jsem baba, hop, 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 hop. Ale už nemusíte teda dopadne 3/4 na 10. Pojď si umítěna. Jedna noha, hop, a druhá noha. A medvěda. Ale já ti A medvěda. nedupej. Je taky naučí pěkný věci. Tak, ano, tak. Udělej, Jozi. Řekni baba, dede, mama, ham, haf. Auto. Stačilo. Nepustím, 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 nepustím. Kdo to tam chybí? Jo, tam chybí dvě. Tam chybí dvě auta, jo. No to ví, jo. Jo. Pojď se uděláme. Pojď se. Babi, a s tou pokrvali na to hlavu. Jo, upadne. Auto! Víší auto! Víší! Víší auto! Počkej, zaprvé ještě. A taková rola zabrala jako už tam klasala, pak si pán. Brum, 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 brum. Jezu, auto jede. Brum, brum, brum. Jde. Tady je. A to by bylo jak s marcipánem přece sladký. Ta roláda je tak sladká. Byla salámová. Zabalená jako tam byla saláma. Tak to taky nebylo špatné, no? Co? Dělat roládu.